Ahoj, já jsem Dalibor Neuwirth a zvu vás moc na své kurzy zpěvu po mongolsku, které budou 9.10. v pondělí v Praze, 24.10. v Brně a 28. listopadu v Praze. A na tom kurzu vás naučím několik dechových technik, jak můžete se zrelaxovat, naučím vás, jak se můžete léčit hlasem a taky se tam pomocí hlasu a dechu uvolníme a zbavíme se stresu. A naučím vás, jak hrdelně zpívat a jak tvořit alikvóty, což jsou vlastně částkové tóny, které určují barvu našeho hlasu. Takže vás moc zvu na tenhle kurz a teď vám ještě něco předvedu a zaspívám. Vždycky základ tohodle je mít zvučný tón, pevný zvučný tón, abyste ze sebe vydali silný zvuk. Takže tím se budeme taky zabývat a položíme základy pro váš zpěv. Takový jeden z těch typů je hodně otevřít krk a ústa, je to takhle jednoduché. Takže místo toho, abych zpíval jakože tak prostě více otevřu pusu a více otevřu krk. Takže mě to přeženu. To hodně pomáhá. Potom taky budeme cvičit, jak se opřít o bránici, aby ten tón byl rovný a stálý. Takže zaspíváme rovný tón, pořádně zvučný, otevřeme krk, ústa. A potom to můžeme pomocí samohlásek modulovat. Nejspodnější je U a nejvyšší je I. A alikvotní přechod od nejnižší po nejvyšší je UOI. Je vlastně o to, jak my filtrujeme tu barvu toho hlasu. Je to takový filtr od nejnižšího po nejvyšší. A když tohle neustále zpíváme, tak potom posloucháme ouškem a snažíme se tam chytit ty alikvóty. Doufám, že tam slyšíte na téhle nahrávce. Zkuste si to sami a zkuste si je poslouchat a zastavit se na některých polohách. Já vám to takhle ukážu. A potom existují další techniky, které nám ten alikvót velmi zesílí. A tam už se používá kořen jazyka a celkově i jazyk a práce s ústní rutinou. To více potom na kurzu. Takže se mějte, doufám, že se uvidíme a krásný den.